Dobrý den, já bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste přijal pozvání k dnešnímu rozhovoru. Vy jste indolog, zároveň jste také založil vydavatelství, které se jmenuje Biblioteka Gnostika a Prokopskou školu, kde se právě teď nacházíme, ale především jste gnostikem. Dokázal byste mi říci nebo vysvětlit, co je to vlastně gnoze? Ano, tak gnoze je jedna mohutná větev pravý duchovní školy indoevropský, která vzešla z Védy a která se rozvinula potom na indickém subkontinentu do mnoha podob, především do brahmanismu a později potom do buddhismu. A když už ten buddhismus, který byl misionářsky orientovaný, ne jako ten brahmanismus, který se omezoval jenom na Áryavartu, to znamená na tu severní Indii, tak se začal šířit do celého světa, tak přirozeně začal ovlivňovat všechny místní tradice, a to jak směrem na východ, tak i na západ. Takže se dostal i do přední Asie a do Egypta a do oblasti Středomoří a sehrál obrovskou důležitou inkulturační a takovou iniciační roli při vzniku toho evropského křesťanství. Jo. Mm-hmm. Takže gnoze rozhodně není, jak tvrdí katolická církev, nějakou heretickou uschlou větví na plodu biblického křesťanství, ale je to právě naopak, protože daleko dřív byl buddhismus a gnoze a teprve potom začalo postupně v tom prostředí východního Středomoří vznikat to biblické křesťanství jako nápodoba toho gnostického učení. Tohle je hrozně důležitá věc, se kterou samozřejmě se církev odmítá smířit a tvrdě proti tomu bojuje, ale ty dokumenty, které máme dneska k dispozici, tak úplně jednoznačně svědčí o tom, že vývoj šel od gnoze do Bible a ne obráceně. Jo. No a ta podstata gnoze teda tím pádem je podstatou celé pravé duchovní školy, tak jak se pěstovala u Indoevropanů po tisíciletí a v sanskrtu se gnoze nazývá džňána a ten, kdo trošičku čte nějaké staré indické texty, tak velice dobře ten termín zná. To je prostě cesta poznání a tou se vyznačuje jak brahmanismus, tak i právě buddhismus a to je to, co spojuje vlastně všechny tyhle ty školy do společného jmenovatele a právě skrze tu džňánu nebo gnozi je možné vůbec té škole porozumět. No, protože právě typickým rysem toho napodobení, nevědoucího napodobení v židovském prostředí, a nejen v židovském, ale v takzvaném chtonickém, to znamená u uctívačů materie a země a kultu hmoty, tak je to, že oni tuhle tu gnozi, to znamená tu cestu poznání, vyškrtávají z dogmatického programu a tím právě vězní člověka v nevědomosti s katastrofálními důsledky, které dneska můžeme krásně všude po světě pozorovat. A kdybyste srovnal monoteistická náboženství nebo koncept monoteistických náboženství s těmi politeistickými, jaký mezi nimi vidíte rozdíl? No tak tady nevím přesně, Filipe, co tím myslíš, protože to je potřeba vzít trošku ze široka, protože monoteismus je slovo, které je zavádějící, protože
když někdo uctívá jednu centrální sílu duchovní, tak to ještě neznamená, ale že uctívá právě tu centrální sílu světla poznání, kterou se vyznačuje gnoze a celá ta východní duchovní škola, protože právě chtonici nebo uctívači země tak považují za tu centrální sílu právě zemi a všecko, co s tím souvisí, to znamená vlastně pěstovaný egoismus, soběstřednost, materialismus, takže můžou se setkat dva monoteisté, kteří se hrozně poperou, protože když se dostanou právě na interpretaci slova Bůh a monoteismus, tak si nerozumějí a jsou v naprostém rozporu. Ohledně polyteismu je to jasné, to ten kult védský je dost obtížné nazvat monoteismem, protože tam je pro naše smýšlení a naší teda židokřesťanskou výchovu tradiční, co tady máme už skoro 2000 let nebo minimálně 1000 let, tak je těžké pochopit, jak to vlastně v té pravé duchovní škole ti mudrci chápali. Tam totiž jde o to, že to centrální takzvané božstvo nebo ta centrální síla, které se v brahmanismu začalo říkat Brahma a které se ve Védě říkalo Puruša, věčný duchovní člověk, tak tohle to božstvo není tím pánem, který je velebený v těch tradičních nám známých monoteistických náboženstvích, totiž jako stvořitel a pán světa a ředitel všech dějů, které se tady odehrávají, ale on je to jenom podněcovatel, on je to jenom věčně jsoucí síla života, která se jak se nemůže starat a ani nestará o to, co s tím v oblasti nevědění a temnoty bytosti prostě budou nakládat. Ona prostě tady pořád je jako to světlo, které je pro každého gnostika nebo pro každého přemýšlivého člověka k dispozici a záleží potom na samotném člověku, na jakou stranu on se přidá, jestli se přidá na tu stranu materialistickou, anebo jestli mu začne docházet, že tady je kromě síly hmoty a fyzikálních sil ještě nějaká jiná síla, kterou je potřeba pěstovat, podporovat a tím vlastně se oddělit od toho dneska vševládnoucího vlastně materialistického směřování. Takže pokud tomu správně rozumím, tak ten koncept toho Boha v těch monoteistických náboženství je tak trošku stvořitelský. V těch monoteistických náboženství Bůh stvořil svět za sedm dní. Ano, tak jako dále. To je v Biblii. Ano, přesně tak. Ano. A v těch politeistických ten Bůh je tak trošku neprojevený. Je to něco, co je... Ne, to určitě takhle ne. To, tam politeismus ten vzniknul docela přirozeně procesem úpadku toho původního uctívání věčného duchovního člověka alias Boha, alias věčného světla, dokonalého poznání, že jo, jak se o tom mluví ve všech těch školách. A vzniknul tak, že jako ostatně všechno tady na zemi, že ty jednotlivé projevy toho, té duchovní síly, která je jedna jediná a jejíž podstatou je právě světlo poznání, probuzení, tak se začaly emancipovat. To znamená, že se začaly napřed jenom všelijak nazývat, to už se tak nazývají ve Védě, tam právě není možné ani mluvit o politeismu, i když někteří religionisti to tak chápou, ale to je omyl, protože už
Max Müller, to byl ten indolog, který se zaobíral právě vydáváním sanskrtských textů a Védu vydal také, tak ten mluvil o takzvaném henoteismu, který právě odlišoval od toho západního monoteismu, kde správně chápal, že všechny tyhle ty názvy, jako je Mitra, Indra, Varuna a podobně, že to nejsou samostatná božstva, takže nemůžeme mluvit o politeismu, ale že to je právě, že jsou to kvality nebo názvy té jedné duchovní síly, která má stovky, tisíce různých projevů, jo, které je právě potřeba sjednotit a chápat, že se jedná o bratry nebo sourozence. Jo, a tím pádem vlastně zrušil ten názor politeistický. Ale politeismus, jako na příkladu třeba Řecka, úplně jednoznačně vzniknul tím způsobem, že se právě všechny tyhle ty božstva neboli ty kvality toho jednoho duchovního principu postupně prořezávali, emancipovali, konkrétněli, až nakonec vznikla celá ta soustava těch bohů, jednotlivých fenoménů, že, které potom dostaly i výtvarné vyjádření, takže jsou známé postavy, které jsou charakteristické svými symboly. Něco podobného vzniklo i v hinduismu. Tam prostě naprosto běžně potom také se v jisté fázi teda toho rozvoje nebo spíš úpadku duchovní školy, tak objevily atributy různých konkrétních božstev, jako třeba Indra, že jo, a nebo Višnu, nebo Šiva. A tyhle ty božstva mají potom své výtvarné vyjádření, mají svoje symboly a to je potom něco, co zavání už opravdu politeismem, no to vlastně je politeismus, ale je to jenom pro všechny nechápající. Ty, kteří chápou skutečně tu prapodstatu celé té duchovní nauky, tak vědí, že není dobré tyhle ty jednotlivé síly vyčleňovat, oddělovat, odřezávat od sebe a vědí, že jsou všechna ta božstva spojena tím jedním společným kořenem, tím praprincipem, který by měl být samozřejmě toho původního gnostického charakteru. A tady, jestli můžu navázat, tak je potřeba především vědět, že už od samotné Védy a potom přes všechna ta další, všechny ty další duchovní školy, tak je tady věčný protihráč toho věčného světla, to je věčná temnota a síla, která egoizační, právě přisvojovací, adoptivní síla, která se ve Védě nazývá vrtra, zakrývač, pokrývač, obalovač, jo, a je to velice trefný název, který otvírá poznání, jo, protože s tímhletím fenoménem toho pokrytectví, zakrývání, toho, že někdo si vezme nějaký termín nebo nějaký symbol a začne, přisvojí si ho a začne ho desinterpretovat díky buď nepochopení, nebo dokonce i zlým záměrem, tak to je něco, co provází celý svět, který proniká úplně nejenom do religionistiky, ale do běžného života. To všichni dobře známe, že někdo zkrátka skopíruje nějaký originál a pak se vydává za autora toho originálu, tak to je naprosto běžný fenomén. Tak tohle to se právě stalo i v náboženství a děje se to pořád. A tenhle ten vrtra
potom má mnoho podob v různých těch kulturních okruzích. Například v buddhismu se Buddha mu říkal Máro. Máro to znamená vládce světa smrti. A něco takového najdeme i v perské oblasti, že jo, kde proti tomu Ahurovi Mazdovi, tomu vlastně pánovi velkého vědění, stojí ten Angry Mainyu. A to samé najdeme právě i v Gnozi, kde právě proti tomu božskému světlu věčnému stojí Demiurg, ale židovský bůh Jahve, který je právě úhlavním nepřítelem a protihráčem celého toho gnostického systému. A tady už z toho můžeme vidět, jak asi dopadla ta přeměna gnoze na židokřesťanství. Že v podstatě se nahradilo to původní božstvo poznání tím božstvem nevědění a takové jako lokajské závislosti na tělesnosti a na materialismu. A tahle ta nápodoba se začala vydávat za duchovní školu. A to je ústřední dnešní problém, který je potřeba vidět, který je třeba vyřešit, protože právě tady ta lstivá nápodoba Demiurga, který si hraje na toho nejvyššího boha, který všecko ovládá a řídí, tak vlastně způsobila celé to vymytí mozku a celý ten omyl, ke kterému dochází během tisíciletého rozvoje. Jo. Takže tohleto, ten protihráč tady je, ten samozřejmě existuje i v tom řeckém náboženském okruhu, kde také původně to byl Zeus a ty všechny božstva kolem, že jo, tak to byly jenom takové projekce jeho kvalit, ale proti němu vždycky taky stála ta protisíla, která se v řeckém okruhu nazývala Hades, jako bůh podsvětí. Jo? Takže tohle to je potřeba vidět ohledně toho, co to, jak chápat politeismus, jak chápat monoteismus a jak se obě tyhle ty školy nebo tradice odlišují od té pravé duchovní školy, která celá stojí na kultu světla poznání, co by ducha. To je ten svatý duch. Není totiž nic jiného než světlo poznání. Jo. To je úžasně osvobozující záležitost pro všechny ty, kteří právě se děsí, že jo, té katolické dogmatiky, té stvořitelské dogmatiky, protože tím si taky každý z nás uvědomí, že vlastně toho Boha máme v sobě, že to je prostě to, ta jiskřička poznání, kterou bychom měli v sobě rozhojňovat a že teda se nemáme ohledně toho, té nejvyšší síly, čeho bát. My se můžeme právě bát jenom nevědění, protože v té pravé duchovní škole a v gnozi výslovně, ale vlastně i v brahmanismu, v buddhismu, to je všecko stejný, tak tam jednoznačně se poukazuje na to, že veškeré zlo pochází z neprobuzenosti, z nevědění. Takže vlastně pro gnostiky světlo poznání je Bůh. Je to tak? Ano. Ano. A protihráč je potom, jak se říká, ten Hades nebo Satan? Nebo... Ano, což je právě v té duchovní koncepci nevědění. Ano. Jo? To znamená, skrze temnotu nevědění tady dochází k omylům a k nasměrování sebe sama na prostě cestu dolů nebo cestu někam do zkrátka neštěstí, se dá říct. Jo. A co můžu jako já, jako Filip, dělat pro to, abych sobě probouzel to světlo toho poznání? No tak především usilovat o to poznání. To znamená
uvědomit si důležitost pravdy. To je, protože spousta lidí, kteří zkrátka ten kult pravdy vůbec takhle necítí, ale ty jako Čech a jako tradiční Indoevropán, tak by si měl mít v sobě tu genetickou výbavu a tradici, že pravda pro tebe jako má nějakou hodnotu. Protože je tady, že spousta lidí, kteří naopak sázejí na to, že když budeme šikovně lhát a podvádět, takže si pomůžeme daleko víc než nějakou pitomou pravdou. Jo? Ale tady jde o to světlo a jakmile někdo zkrátka pochopí, že znát pravdu je strašně důležitá věc, protože to je ta základní orientace, která vůbec nám určuje, na které straně barikády máme stát, nebo čeho se držet a čeho nedržet. Tak to už je takový člověk, Filip, nasměrovaný, aby začal shromažďovat to světlo, a aby v sobě si zapálil ten ohýnek světla, který prosvětluje temnotu a najednou začne vidět věci, které předtím vůbec neviděl. Začne konečně vůbec chápat, co se v tom světě děje, protože když si představíme, že někdo teda žije s tím, že všecko je omyl, všecko je podvod a nikdo neříká pravdu, no tak to je na sebevraždu, to je na blázinec, že jo? Protože jak v takovémhle světě žijí, kde teda lže manželka, lžou mi děti, lžou mi politici, lže mi soused, podvádí mě prodejce zeleniny, tak to je konec. Že jo? Takže pravda je hrozně důležitý kámen. A v té české tradici zajímavě, opravdu velmi zajímavě, se to tak nějak jak se vystavilo do takové podoby, že přestože jsme vlastně nejzápadnější Slované, kteří se už odlišují od další teda vrstvy západní, jako jsou Germáni a potom Anglosasové, takže zrovna u nás, jo, při tom boji ve středověku, při té spouře české proti katolictví, tak že jsme si tohleto heslo pravda vítězí už dali do vínku a že zůstalo nám tohleto heslo až do dneška, že prezident ho dokonce má na vlajce, že se k této tradici hájili, i teda hlásili i zakladatelé Československa, Tomáš Masaryk například, že jo, který se vážně zabýval právě husitstvím a který dokonce v husitství viděl smysl českých dějin, podobně jako František Palacký. No a proč já o tom jako indolog mluvím, no to je proto, že to je strašně slavné sanskrtské heslo, které je všude tam také jako psáno, vyvěšováno, Satyam Eva Jayate. Ostatně tamhle, když se podíváš tak na toho Svantovíta, tak má v ruce meč a já jsem na ten meč právě nechal tohle vylít, Satyam Eva Jayate, protože jako ten meč pravdy je ten meč světla, který rozřezává temnotu nevědění a proto je to vlastně ten spasitel, ten Excalibur, jak o něm mluví ta západní tradice, který umožňuje, aby se člověk probudil a aby zkrátka ty temnoty a nesmysly rozříznul a odehnal od sebe. A to ten bůh gnostický, nebo to světlo poznání, má v sobě ještě jiné cnosti? No, samozřejmě. To je celý okruh přednáškový, který zrovna teďko praktikuju se svýma studentama sanskrtu, a které už jsem tak trošičku nakous, když jsem vysvětloval ten rozdíl mezi chápáním té boží síly v té védské tradici a té boží síly v monoteismu. Jo? Prostě tahleta síla toho věčného duchovního člověka je charakterizovatelná a projevuje se
desítkama, možná i stovkama všelijakých kvalit. A tyhle ty kvality už ve všech těch školách vždycky byly nějakým způsobem velebeny, prezentovány. Takže ve Védě se mluvil o tom, že se tam mluví o těch všelijakých titulech, jako je Indra, Varuna, Mitra a podobně. Tak už tady v té nejstarší podobě, že jo, védské, tak vlastně Mitra znamená přítel, Varuna znamená pán volby, ne pán vod, jak se to dneska překládá. A Indra, ten, to znamená ten, kdo přijímá světlo poznání, to je Somu. Jo, tak tady už vidíš, že to jsou vlastně všecko projevy toho jednoho vlastně pravého člověčenství. No a to samé potom provedla i tradice perská, která kolem toho Ahury Mazdy hovoří o takzvaných šesti Ameshas Pentas, věčných svatých, které právě také reprezentují projevy toho jednoho ducha. Jo? No a to samé potom má brahmanismus, který mluví a také pojednává, cituje, vysvětluje, jaký projevy teda toho pravýho člověka jsou tady a které by měl člověk pěstovat. A ty jsou, jednak to má jak Manu, že jo, ve svém zákoníku, který jsem přeložil, tak to má i Bhagavad Gita asi na třech nebo čtyřech místech. Takže kdo si koupil Bhagavad Gitu, tak se tam může o těle těch vlastnostech dočíst. A proslavil to potom nejvíc vlastně buddhismus, kde se tyhle ty kvality nazývají paramity. To jest vlastně schopnosti, jak dosáhnout pravé duchovní říše, nebo jak zkrátka zvítězit nad světem pomývosti a tak dále. Jo? A těch většinou bývá 6, někdy i víc, 9, 10, ale právě těch 6 ctností, páramit buddhistických, je potom často zobrazováno se svými šakty protějšky, se svými vlastně světskými projevy nebo mocnostmi nebo působením jako 12 postav kolem spasitele Buddhy. A právě tenhle ten obrázek potom i určil tu napodobivou formu toho židovského Ježíše z 12 apoštoly. Jo? A ještě něco jsem chtěl k tomu říct. Tohleto... je potřeba vidět, že ty vlastnosti zkrátka člověk má v sobě a že pokud pochopí tu jejich důležitost, tady nejde o nějakou jako pěstování morálky, že máme předepsaný nějaký etický kodex, který dodržujeme, tím právě se obrovsky liší ta pravá duchovní škola svou živostí a autentičností od těch příkazových monoteistických přikázání, ať už v Biblii nebo v Koránu, kde je to neživé, kde prostě je to na předpis, ta morálka, kde je udělaná čára a kdo tu čáru překročí, tak mu bude buď useknutá ruka nebo hlava, nebo půjde do vězení. Jo? Když to ta pravá duchovní škola je právě krásná tím, že je živá a že ukazuje, že všechny tyhle ty čáry a limity vůbec není potřeba stanovovat a určovat, je potřeba akorát nasměrovávat toho člověka za tím světlem poznání, za tou pravdou, a tak sám od sebe ten člověk začíná osvobozovat z těch případných kriminálních nápadů a
Právě to je to důležité a spásné v gnozi a v této pravé duchovní tradici, protože ta příkazovost, ta je mrtvá. Sice to funguje, že jo, funguje to například i v islámu, to funguje velmi dobře, s tím ale, že je nepochybné, že takhle vytvářená krvavá hranice dříve nebo později padne, protože zkrátka je to jenom příkazová hranice. Ty lidi nepěstují gnozy, to znamená, že nemají tu vlastní vybudovanou vnitřní cestu, která k těm hodnotám toho člověka vede, akorát jim to prostě nařídil Mohamed, který to slyšel od Aláha. A to není to spásné, to není to, co může jaksi trvale zachránit svět. Je to samo sebou něco o hodně lepšího, než je židokřesťanství, které vlastně, i když mluví falešně pokrytecky o morálce a podobně, tak pravý opak je pravdou. Je to náboženství hříšníků, tvrdošíných, zarytých hříšníků, kteří se vykupují z toho hříchu právě jednak krvavou obětí beránka a jednak zkrátka odpustky, to znamená všelijakými dary pro tu církev, která vlastně vládne všem těm hříšníkům a která jim znovu a znovu opakuje, že hříšnost a zlo je lidská přirozenost a že se toho prostě nemůžeme žádným způsobem zbavit, a tím vlastně uvrhuje celý ten adharmický svět, jak se to řekne sanskrtem, do stále většího bahna. Takže tady ta dualita nebo ta nesnášenlivost mezi islámem a židokřesťanstvím je taková, že z hlediska obrany člověka je blíž té pravé dharmě islám než to židokřesťanství. Ale s důležitým dodatkem, že právě islám je příkazový náboženství, kdežto my Indoevropané máme v sobě tu živou jiskřičku toho vlastního uvažování, té vlastní cesty za pravdou, a to je, počítám vůbec, to největší bohatství, který člověk v sobě má, protože tak může vlastní zkušeností a vlastním přemýšlením dospět zkrátka k tomu, k té správné cestě, aniž by k tomu musel potřebovat nějakého drába, který ho bude trestat a který ho bude omezovat. Jo. Takže v tomhle tom je to s tou naší indoevropskou tradicí takové jako živější, než je to prostě v tom příkazovém islámu. Pokud bychom se teda vrátili k tomu nařizovacímu náboženství oproti tomu poznání, není to právě tak, že člověk na to, aby aplikoval něco, to nejdřív musí pochopit? Je to to poznání, o kterém se tady bavíme? Jasně, právě to završené poznání to je strašně důležitý v tom, že tam je potom naprostá pevnost a neochvějnost toho člověka, který se k tomu poznání dostal, a že to potom to, co měl dělat a nedělal správně, tak dělá správně z vlastního rozhodnutí a je to jeho autentický život, sebevědomý, a není to právě tak, že by to dělal ze strachu před příkazem, který se mu častokrát nelíbí a který by nejradši nějakým způsobem zkrátka ošidil nebo zlikvidoval. To je špatná cesta. Z toho důvodu právě je tato cesta gnoze životadárná, protože toho člověka zoceluje v tom, že je pevnej potom v tom lidství a není to něco takového, že prostě mu to akorát je nařízený. Dobře, a možná, když v životě zažívám nějakou situaci, která je nějakým způsobem mě nepohodlná, jak jako aplikuju tu gnozi tak, aby jsem z té situace vyšel vlastně jako správným způsobem?
No tak především je tady téma, o kterém jsem ani nechtěl mluvit, protože je těžko přístupné, ale je potřeba ho zmínit. A to je nauka, která provází džňánu, respektive gnozi od samého počátku a o který se hodně mluví a která má souvztažnost právě k celé tradici indoevropského náboženství. A to je přesvědčení o tom, že tady jsou dvě světské síly, které se ve vědě nazývají nebe a země a v pozdější potom brahmanské tradici Rajas a Tamas. A že je dobře tyhle ty síly znát a že ta lidská moudrost, to směřování člověka by mělo vést k vykřesávání síly třetí, která by měla stát mezi těma dvouma extrémama a že to je to, co vlastně člověka zpevňuje, co člověka nestrhává do toho věčného dualistického sváru, který probíhá ve světě pořád. To znamená, že mu formuje jak metodu, tak i prostě způsob chování, tak, aby si žádnou z těch dvou sil nezadal. Máme právě ve 20. století krásný příklad toho, jak se tady střídaly tyhle ty síly a je prostě vidět, jak zkrátka většinou ti, kteří právě nemají vůbec žádný poznání, kteří se orientují jenom podle toho, kdo zrovna vládne a tomu chtějí sloužit, tak jak když se namočili třeba, že udávali gestapu za okupace, tak potom, jak o tom hezky píše profesor Černý v té své knížce o českém odboji, Pláč koruny české, tak ty potom plně přirozeně přecházely na stranu právě komunistů a byli to zase horliví udavači, kteří škodili lidem. A to je potřeba tady právě vidět, že ten člověk, aby za něco stál, tak má jedinou šanci a to je být věrný tomu věčnému duchovnímu člověku a podle toho řídit svoje kroky a svoje rozhodnutí. Že není dobré, když někdo se stane prostitutkou jakéhokoliv teda politického hnutí, protože zkrátka tím se podílí na kriminalitě nebo na nespravedlnosti vždycky toho jednoho extremistického proudu. Takže jako tady na tu tvoji otázku bych odpověděl tak, že prostě člověk má být opatrný a rozhodně nemá být zbabělý, ale měl by si dobře právě rozmyslet, čemu bude sloužit a dívat se na následky toho, čemu slouží a když zjistí, že zkrátka to je něco, co vlastně škodí lidem, tak by se toho měl zříct takhle. Jo? Samozřejmě, že tady jsou běžný světský případy, když se děje nějaká strašná nespravedlnost, jo, tak samozřejmě člověk by měl stát na straně té spravedlnosti, ale jak říkám, ta problematika spravedlnosti jako takové je velká, protože jak ta síla Tamas, tak ta síla Rajas si představuje pod tím slovem spravedlnost často rozdílné věci. Jo? Proto zkrátka je daleko lepší pěstovat tu niternou lidskou sílu, protože tak mu nestvrdne srdce a tak to srdce má pořád soucitné a má ho pořád vnímající a to je to nejlepší, ta nejlepší rada, jaká může být, protože jak člověku stvrdne srdce s tím, že prostě odmítá vnímat
následky svých činů nebo následky činů té party, ke které se zrovna přidal, tak to je konec. Jo. Mm-hmm. To je právě to, co se dneska úplně běžně děje. Že jo. Tady byly jisté nespravedlnosti v tom směřování za komunismem, za socialismem, to je jasné, ale všichni ti horliví obránci svobody a demokracie, tak dneska můžou už za 30 let vidět, komu slouží, že jo, kolik milionů lidí a kolik válek tato síla tamasická rozpoutala, takže bych jim všem poradil, aby se zamysleli nad tím, jestli jako tohleto je ta jejich pravá lidská cesta, že jo, když to má takovýhle hrozný následky. Takže vlastně ta cesta tím životem by měl být, že by člověk měl stát mimo tyhle dvě síly, mimo tamas a rajas a pěstovat nějakou cestu středu. Ano, nepochybně, ta síla středu jako třetího principu, jako právě principu světla a principu pravý lidskosti, tak to je jeden z článků, hlavních článků celé té indoevropské duchovní tradice, kterou právě to příkazový semický náboženství, ať už židovství nebo právě islám, zrušili, protože to nepochopili, protože to prostě tuto tradici v sobě nemají. Mm-hmm. Jo? A z toho důvodu potom taky vyplývá taková ta věčná nenávist, která se projevuje u těch příslušníků těch náboženství a taková agresivita, že jo, která nepochybně škodí. A není to tou pravou lidskou cestou, protože ta pravá lidská cesta je vnímat karmu, jak říkají Indové, jak říká celá ta brahmanská tradice. Ta karma to není žádný předem daný osud, ale to je osud, který si sami vyrábíme vlastním životem, vlastní činností. Karma, jak zdůrazňuji na přednáškách, znamená čin, od slovesa krkaroty, činit, původně to znamenalo teda jenom točit verše, ale pak se to zabstraktnilo na prostě jakoukoliv činnost, ale čin člověka, kam jde, co dělá, co říká, a dokonce i jak smýšlí, protože tady je hrozně důležitá kontrola mysli, kterou právě dokonale rozvinuli buddhisti. Tam ta kontrola mysli je ústředním tématem celé školy naprosto oprávněně, protože ten, kdo kontroluje svůj mysl, tak teprve ten vlastně ovládá sám sebe, ten teprve vlastně je sám svým pánem. Pokud necháme mysl, aby si dělala, co chce, pokud necháme, aby zkrátka fantasmagoricky toužila po všech možných lákadlech světa, tak se dostaneme do strženosti a tyhle ty strženci potom samozřejmě dělají jednu nepravost za druhou a vede to k válkám a k nenávisti a tak dále. Že? Dobře. Ještě přemýšlím, jak to shrnout. Možná takový modelový příklad je zrovna s alkoholismem. Pokud se na to podíváte, tak krátkodobého hlediska si uspokojíte ten váš nějaký ten vnitřní prostě potřebu jako se napít toho alkoholu, ale z dlouhodobého hlediska vlastně vám ten alkohol škodí. Je tohle co ta karma, že si předtím zamyslím, než si ten alkohol dám, se zamyslím nad tím, jestli náhodou ta cesta není špatná? No tak to je, že jo, tak prostě třeba islám zakazuje velmi blahodárně popíjení alkoholu, i když to tajně v některých okrajových nebo spodinových oblastech té společnosti lidi dělají, že jo, protože zakázané ovoce nejvíce chutná, že jo, ale v zásadě tady ta gnostická cesta je taková, že když člověk zkrátka je mladý, aby skoro řekl, že lepší, když ten člověk ví, že teda je alkohol zlo a že by se pít alkohol nemělo, tak aby si to sám zkrátka oskoušel a potom hlavně, aby provedl sebereflexi, aby si uvědomil, v jakém
stavu mentálním byl, když byl opilý, co dělal, že jo, za co se stydí, co proved, jak se popral, nebo Bůh ví co všecko. Že jo. No a to je ta gnostická cesta, to je ta cesta pravdy, že jo, že ten člověk si řekne, no mám já tohleto zapotřebí, je to skutečně lidský, abych se choval jako dobytek, aby jsem se válel po podlaze, nebo aby jsem se u baru mlátil s nějakým naprosto cizím člověkem a tak dále, a tak dále. To je ten alkoholismus, jak správně si tohleto téma nahodil, tak to je naprostá tragédie celý té židokřesťanské společnosti, protože tady se alkohol vlastně podporuje celou dobu. Ono to začalo už velmi, velmi dávno, to by bylo na ještě dlouhý povídání, protože vlastně to, ta vinná réva se tady objevuje teprve právě v tom předoazijském prostředí, kde nahradila ten svatý fíkovník, anebo ty všelijaký svatý stromy ty indoevropské tradice. Jo? Že u nás to, že byla třeba bříza, nebo to byl třeba byla lípa, nebo dub. A v Indii právě to je ten svatý fíkovník a ty svaté háje, které se tam do dneška ještě chovají ve velké úctě. A tady na tom předním východě to dopadlo, takže tady přirozeně jak rostlo to víno. Takže najednou se ten svatý strom stal vinou révou, kde pravděpodobně, jak to dosvědčuje gnostická církev Nazorejců, kdy jsem přeložil tu Ginzu, tu jejich svatou knihu, a je k dispozici v češtině, tak tam oni popíjeli posvátně při každovečerní posvátné večeři vinný mošt. A říkali mu mambuha a tam už je jenom krůček k tomu v tom prostředí toho horka, aby zkrátka ten mošt někdo špatně skladoval a aby to zkvasilo. Že? A tak se potom, a když se potom zjistili ty úžasné účinky toho alkoholu, že člověk se může dostat mimo sebe nebo do extáze doslova, že jo? Nebo má všelaký vidiny a podobně, tak tahle ta moc toho opojení nahradila v celém tom západním židokřesťanství nahradila tu opojnost toho světla poznání a stalo se to prostě tradicí, která jako samozřejmě, když se podíváme třeba na jižní Moravu, tak tam to prostě milujou a tam mají sklípky a tam chodí na to víno každý a říká, že in vino veritas, v víně je prej pravda a tak dále. A tady je potřeba teda se podívat na celou tu tisíciletou tradici a vidět, že naprosto oprávněně ti naši předkové a i ti současní hinduisté tak pěstují toho člověka v těch kvalitách. To znamená, že se zříkají pití alkoholu stejně jako se zříkají v podobě právě v jedné té vlastnosti pravého člověčenství, který se nazývá ahimsa sanskritem a znamená to neubližování živým tvorům, tak se prostě zříkají i pojídání, zabíjení a pojídání zvířat. Že? Vegetariánství tady. To jsou jako vegetariáni a tady je potřeba říct, že to je takový příklad, když jsem mluvil o tom stvrdlém srdci, tak tady je spousta dobrých lidí, spousta lidí, kteří mají dobré srdce, ale ta tisíciletá tradice zabíjení a pojídání zvířat tady pořád přetrvává a je potřeba si dobře uvědomit, zavnímat to, že zkrátka to pěstuje jistou otrlost, že to pěstuje jisté stvrdnutí srdce ohledně toho, že
ten soucit k těm zabíjeným jehňátkům a telátkům a podobně tady jako není pěstovaný. Jo? Takže vlastně to pěstování těch vlastností srdce je něco tak důležitého v té gnostické tradici jako vlastně pěstování té pravé cesty člověka. Jo? Ale tady o tom srdci, o tom mluví víceméně všichni katolíci, mají hořící srdce, všechno to okopčili, všechno to nápodobou jako přejali, ale tam je ta falešnost, to pokrytectví úplně evidentní na každém kroku, že jo, když každý, kdo trošku si přečet historii a kdo vidí, jak probíhala kristianizace, kdo vidí, jakým způsobem vlastně se šířila do těch takzvaných pohanských kultur, co to bylo za obrovské utrpení a miliony mrtvol a podobně, tak ten naprosto vážně si musí uvědomit, že to je jenom divadlo. Jo? Hmm. Že to, ten skutečný soucit, ta skutečná lidskost, tak ta by nemohla nikdy zavést žádnou pravou duchovní školu do takové praxe, jako udělali židokřesťané. Jo? Hmm. A může se stát gnostikem každý? Je ta gnoze jako nadrasová, nadpokrevní, nadčasová? No, jsem odpověď na to, Filipe, že může, samozřejmě, každý, ale jak říkám, už stará škola, už Buddha, i před Buddhou, že jo, tak dále, víte, teda víš, jakým způsobem Manu ve svém zákoníku dělí společnost, dělí na čtyři skupiny, takzvané varny. Jsou to ty bráhmani, ty duchovně přijímající lidi, potom jsou to kšatriové, válečníci, bojovníci, potom jsou to vajšové, co jsou řemeslníci, obchodníci a hlavně zemědělci, a potom šúdrové, to je ta služebná vrstva, která není schopná dharmy, není schopná se ovládnout, není schopná dodržovat právě ten kult pravdy nebo kult sebeovládání, a to já považuji toto dělení za dělení ne od nějakého totalitního despoty Manua, ale jako opravdu přirozené a věčné. To znamená, že tyhle ty skupiny se objevují v každé lidské společnosti, v každém národě. A gnostici samozřejmě tu nauku rozpracovávali také, a tam právě mluví o třech druzích lidí: pneumatici, lidé duchovní, psychici, lidé pouze na psychické úrovni, ze které nejsou schopni vystoupit výš k nějaké té pevnosti toho člověčenství, a potom hýlici, to jest lidé zvířecí, kteří žijou jenom prostě svýma animálníma půdama a kteří jako nemají žádné jaksi jako vyšší ambice. Jo? Mm-hmm. Takže samozřejmě gnostikem se může stát každý, ale já bych to viděl tak, že prostě ne všichni můžou tady jaksi splynout s tou podstatou toho učení, protože zkrátka jejich zvířeckost nebo jejich nevědění, neprobuzenost jim nedovolí, aby zkrátka tu duchovní školu zastávali, aby si uvědomili tu důležitost. Oni zdůrazňují, že jo, tu zvířecí spokojenost, že člověk teda musí hodně souložit a musí hodně cvičit a musí vylézt na Mount Everest a musí zápasit a přemoct svého nepřítele. To jsou všecko kšatrijské hodnoty té druhé společenské skupiny, které jsou důležité, bez kterých by žádná společnost nemohla existovat, jenomže v případě, že ta vrstva pneumatiků, ta vrstva bráhmanů je zlikvidována
A všecko tady teda řídějí jenom ti lidé druhé kategorie, no, tak je jasné, že ta cesta k noze je uzavřená. Že prostě tady je velká práce, tady je právě důležité studovat tu gnozi a znát tu tradici, aby člověk zkrátka si nenechal zmýlit a aby se mohl osvobodit v naprostý autentičnosti toho, co dělá. Aby to nebylo nic falešného, ale aby to nebylo nic pámbičkářského ani svatouškovského, ale aby to prostě všechno bylo naprosto přirozené podle toho, jak jeho srdce se rozhoduje a aby tady byla ta sebereflexe toho, co dělá, což je ta kontrola mysli a vyhodnocování zkušeností, který zažil a aby se rozhodně neřídil podle nějakého diktátu církve nebo diktátu třeba i takzvaně zákona, že jo? Protože ten zákon, světský zákon je prostě jenom taková pomůcka v tom, aby zkrátka ta společnost se držela aspoň v nějakém řádu, že jo? Že prostě není možné ten zákon opustit, protože by okamžitě ty kriminální živly ovládly celou společnost a to by byla tragédie. Takže ta cesta je vlastně tak, že já pochopím, proč nemám dělat ty špatné věci, protože to není dobré kvůli mně, kvůli mojí životní cestě. A proto se potom budu rozhodovat tak, jak se budu rozhodovat. Ano, já bych tě ještě, Filipe, opravil. Tady jde totiž o to, že celá ta duchovní škola od začátku až do současnosti zdůrazňuje, že to pravé tvoje já, jo, je ten věčný duchovní člověk v tobě. Čili ty, nebo každý člověk, který si uvědomí, že v něm žije ta božská síla toho věčného duchovního člověka, tak takový člověk potom právě si úplně přirozeně řekne, že toho člověka v sobě bude bránit, bude ho pěstovat, bude ho milovat a jako největší svůj poklad a tím se vlastně vymkne všem těm jako kriminálním tendencím. To znamená, že vlastně ten cíl toho života je osvobození se, rozpoznání se v tom věčně jsoucím duchovním člověku. To je ten cíl tedy? Jako vymanění se? To je vrcholný cíl pro všechny ty pneumatiky nebo pro všechny ty duchovně založené lidi. Právě proto není možné pro Vajše je vrcholný cíl, aby hodně vydělal, že jo, aby prodal dobře rejži a pro kšatrie je vrcholný cíl, aby byl neporazitelným bojovníkem, který ovládá všechny zbraně, který je statečný a který je ochoten. Právě proto je nadřazen ten kšatria všem vajšům. Je ochoten i zemřít za obranu své země, za obranu toho dharmického řádu, který chrání. Jo? Takže jako všeobecný cíl to může být, ale pro ty zvířecí lidi, pro ty hýliky, pro ty šúdry, je to, co povídám, že je úplnou směšností. Že? To, že oni vědí stejně svoje, oni vědí, že nejdůležitější je hodně si užít a hodně toho vychlastat a chodit často do bordelu a po případě v hospodě někoho pořádně zmlátit, aby měl sebevědomí. No a s touto mentalitou samozřejmě gnoze nic nezmůže. To je jasný. My se vlastně tady teď nacházíme, tady jak jsem už zmiňoval, vlastně v Prokopské škole, kterou jste založil, a okolo tady vidím spousta symbolů a spousty, tak řekl bych, až mystických a mýtických jako bytostí. Myslíte, že bychom si to tady mohli společně projít a že byste mi vždycky ke každému symbolu něco řekl? Ano, velmi rád. Takže tady máme před sebou vstupní bránu s klenákem, který jsem nechal vyrobit z hořického pískovce a jedná se o strašně důležitý symbol védské školy, totiž
já ho nazývám védský Kristus. Je to právě ta síla toho člověka, která vytváří prostor středu, sílu toho středu mezi dvěma šelmami, které reprezentují ty síly Tamas Rajas, nebo nebe a zemi. A je to vlastně nádherným způsobem figurativně vyjádřená moudrost celé té duchovní školy. A můžete si všimnout, že rozpažení toho védského Krista, který vlastně reprezentuje v té staré védě soumu, to znamená tu sílu světla poznání, toho právě rodícího se duchovního člověka, takže se nápadně podobá ukřižovanému, že prostě ten rozdíl je akorát v tom, že jestliže tohleto je triumfální pozice vítězství té střední síly, tak naopak v židovské tradici je to skarikováno do podoby smrti toho nešťastníka na kříži. Jinak k tomu symbolu je potřeba říct, že je opravdu nesmírně starý, nepochybně alespoň z 3. tisíciletí před naším letopočtem, a což dosvědčuje mnohé, jednak to dosvědčuje to, že buď Árijci byli usídlení tam u povodí řeky Indu a tam v té severní Indii daleko dřív, než jak se předpokládá, a nebo to může znamenat, že pakliže by se potvrdilo, že teprve ve 2. tisíciletí se dostali do Indie, že zkrátka ten kult Soumy a celá ta véda, že teda byla už tradičně v té severní Indii dávno před nimi. Já teda si spíš myslím, že ta árijská tradice je kořeně indoevropská a že teda se jedná o to, že tam k žádnému vpádu ze severu, jak se o tom dříve v učebnicích mluvilo, není. Tady je důležité také, že nad hlavou toho védského Krista je ten znak Om, což právě je symbol Brahma, symbol teda svatého slova, protože právě ten kult svatého slova je něco, co vlastně nám otevřelo tu cestu, co nás vlastně osvobodilo od toho věčného polozvířecího života směrem k něčemu vyššímu. Tak a tady stojíme na centrálním místě zahrady, kde jsem nechal vyrobit tuto krásnou nápodobu Svantovita, sochy Svantovita, jehož originál byl vykopán archeology někde na severu od nás, nevím ani jestli v Polsku nebo v bývalé NDR. Co je důležité, je to, že vidíme souvislost mezi tím slovanským náboženským okruhem a tím brahmanským, protože Brahma jako ta centrální síla světla poznání byl velmi často zobrazován jako muž se 4 tvářemi do všech světových stran. Podobně také byl zobrazován ten buddhistický princip, je znám slavný sloup Sarnátu, kde Buddha je reprezentován a jeho učení jako 4 řvoucími lvými hlavami, které se ozývají do všech světových stran. Je to pochopitelné, protože je to síla třesku, síla rozbřesku, je to vlastně síla křtu, protože tady máme k dispozici pravé původní křesťanství a nikoli v to židovské napodobené a zkažené falešné křesťanství, takže tohle to reprezentuje ten oheň, toho Agniho, který se šíří na všechny strany a zahání temnoty, a který právě
jako svoji nejdůležitější zbraň má meč. A tenhle ten meč, původně v sanskritu to bylo slovo šástram, a teprve na základě tradice a úcty k tomu slovu šástram se začaly vyrábět liturgicky také zbraně, které měly znázorňovat tu sílu slova, která rozřízne temnoty tak, aby se objevilo světlo. A z toho důvodu jsem teda tady na tu repliku slovanskou nechal vyrýt to známé heslo, o kterém jsem mluvil, pravda vítězí, sanskrtem Satyam Eva Jayate. To je prostě ten meč pravdy, to je ta síla světla, která je nezbytná pro to, aby lidská společnost vůbec mohla pokračovat.